Internet vynalezli komunisti v roce 1973. S jeho pomocí nám vymejvaj mozek, loni bylo výročí. Za posledních 40 let civilizace zaznamenala značný úpadek. Za to všechno můžou komunisti a ten jejich internet. Sociální sítě jsou ve skutečnosti socialistický a jsou to sítě. Zis z reklamy na Facebooku putuje stranám po celém světě. Jedině když nebudete používat Facebook, tak dokážete srazit komunistům preference. Zeman v tom jede taky, musíte okamžitě vypnout internet. Výsledky voleb jsou jasným důkazem, od té doby, co máme online kampaně, levice vítězí, musíte hned vypnout internet. Musíte hned vypnout internet. Musíte hned vypnout internet.